musíš mít víc rozumu než král. Konec se blíží. Už jsem se vyjádřil jasně. Nechci s těmi hloupostmi nic mít. Pak tady jen ztrácím čas. Už se můžeš ukázat, Jane. Je pryč. Omlouvám se, mistře, že jsem naslouchala, ale... Tu zvídavost máš v sobě, mé dítě, a já s tím počítal. Ten bláznivý šílenec mě chtěl přesvědčit, že se blíží konec světa. Zaslechla jsem zvěsti, že se v severních krajích šíří mor. Vy si opravdu myslíte, že ta epidemie je magické povahy? Je to velmi pravděpodobné. Proto potřebuji, abys tam odjela a zjistila, o co jde. Mám už připraveného zvláštního posla, který ti pomůže. Ano, mistře. Udělám, co bude v mých silách. Já vím, dítě. Buď zbohem. Princi Arthasi, už tady čekáme celé hodiny. Pořád si ještě myslíte, že se vaše přítelkyně objeví? Jsem si tím jistý. Jaina mívá vždycky trochu zpoždění. Musíme jí pomoci. Nechte zbraň odpočít. Ta se o sebe umí postarat. Pánové, představuji vám slečnu Jainu Proudu, zvláštní vyslankyni do Kirintor a jednu z nejnadanějších čarodějek v zemi. Vypadá to, že si nezapomněla nic ze svého umění. Rád se s tebou znovu setkávám. Já též, Arthasi. Už je to nějaký pátek, co jsem měla královský doprovod. Ano, to ano. Tak tedy myslím, že bychom se měli vydat na cestu. Máme zprávy, že v oblasti na sever odtud vypukla morová epidemie. Měli bychom zkontrolovat vesnice podél královské cesty. Tak, já vás zdravím do třetího videa. Jdeme teda prozkoumat nějaký vesnice. Máme novýho hrdinu. To je Jainu. To je super. Může vyvolat vodního elementála. Má víra ve světlo je. No, a my jdeme na to. Tady zpátky podle mě ještě něco bude. Takže se jdeme po ní podívat zpátky, prohledáme zase celou mapu, ať toho máme co nejvíc. Máme dokonce speciální jednotku a už tu je. Už je tu válka. Lektvár, dáme ho Jane. Není proč se klaní. Já tady rozbiju bedínku. Nic. A ještě tady. Není třeba se klanit. Skvělý. Nic, tak to je všecko. Má víra ve světlo je. To vše, takže teď jdeme normálně po cestě. Za čest a slávu. Jo, vyhýlujeme si jednotku. Oj, už to dává dost ten heal. Samozřejmě. Za čest a slávu. Jaký úkol? Princi Arthasi, na tom mostě před vámi se děje něco podivného. Mhm. Jistě. OK, jdem se podívat, co se tam děje. Není tady ještě něco? Buďte pozdraven, pane. Samozřejmě. Nic. Skvělý plán. Za čest a slávu. Pane, klupa nějakých ničemů zlikvidovala most z protějšího břehu řeky. Existuje sice ještě jiná cesta, jak se přes řeku dostat do nedaleké vesnice.
Není ale zdaleka tak bezpečná. Ok. Skvělý pán. Samozřejmě. Za čest a slávu. Samozřejmě. Vesnička. Za čest a slávu. Taková malá. Skvělý pán. Samozřejmě. Všechny je podřeš. A tady už něco bude. Lupiči, utíkejte. Banditi. Vypleňte město. Málo. Zachraňte nás! To bylo easy. Skvělý plán. Samozřejmě. Za čest a slávu. Milorde, nedaleko odtud je starobylá posvátná fontána. Podle pověstí, její svěcená voda dokáže vracet zdraví a léčit těžká zranění. To by se nám mohlo v skutku hodit. Jo. Skvělý plán. Zřídlo zdraví. Tisícere díky. Mám tu pro tebe odměnu. No. Jo, proč ne? Silnější elík. Později se může hodit. Skvělý plán. Jaina má druhý level. A já něco si vezmu. Na regeneraci many určitě. Za čest a slávu. Regeneruje manu i Arthasovi. Skvělý plán. Pozabijeme tady mudloky. Stále je to velice lehké. Jistě. Samozřejmě. Jistě. Za čest a teď kudy? Budeme asi první sem. Banditi už nějaký možná větší. Renoš. Budu healovat. Bedínky poničíme. Nerada se uchylují k násy. Nerada se uchylují k násy. Nic. Není proč se klanět. Za čest a slávu. Skvělý plán. Připnout štíty a kryjte se. Rychle. Jejich šípy přes ně neproniknou. Musíme jim pomoct. Pobijte je všechny a hned. Voláme elementála. Stejnak tu manu k ničemu nepoužíváme za tu Jainu. Ne, chcípne mi voják. Já jsem pomalej. Chcípl mi voják, ale nevadí. Aspoň to bude malinko těžší. Jsou ty bytosti začčetaři? Nemrtví, milorde. Celá tahle vesnice zešílela. Dělali jsme, co jsme mohli, abychom vesničany ubránili, ale... My tomu přijdeme na klo. Paráda. Tak už mám zase vojsko. Jasně, pěšáci mají tuto schopnost proti šípům. Takže tudy nic. Takže jedině tudy. Lechtvar Mrej, jen tak na cestě, to je super. Jo. Světlo mi dávám. Za čest a slávu. Maxneme si... No, pořád to. Obranný číslo lepší. Poslední spásou. Tak tvar many dám Jane elixír. A vezmu si lektvar vany. Co to bude? Ten je lepší. Hrozí tu něco. Samozřejmě. Za čest a slávu. Jsme u zřídla zdraví. Skvělý. Musí být ta svatyně, o které hovořil ten stařec. Každý, kdo se napije této světlem požehnané vody, bude uzdraven. Samozřejmě. Tak. První úkol splněn.
se klanět. A jdem. Za čest a slávu. Takže kudy teď? Tudy. Tady už je nějaká nemrtvá půda. Takže hádám, že tam budou. Za čest a slávu. Jistě. Tady to vypadá, jako kdyby celá krajina kolem té sýpky umírala. Že by bylo zamořené samotné zrno. Doufejme, že ne. Tyhle bedny nesou původní pečeť Underholu, distribučního centra pro severní oblasti. Pokud tohle zrní šíří nákazu, není možné říct, kolik vesnic může být nakaženo. Tak to rozflákáme. Jaino, pojď nám pomoc. Má víra ve světlu je neochvějná. Přišla spravedlnost. Není třeba se kladit. Zkoumáme bedínky. Není proč se kladit. Aha, je ten kostlivec. Mizerný výdak. Za čest a slav. Tak. Oj. Tady už jich je, ale není jich, je jich málo. Voláme elementála. Elementála. A i z toho zničte, ať se nevyvíjí další kostlivci. Healneme. Co vylepšíme? Manu nebo elementála? Asi možná spíš tu manu. Ale manu, ať můžeme healovat víc. Za čest a slávu. Skvělý. Skvělý. Samozřejmě. Healery dostaneme. Samozřejmě. Buďte pozdraveni. Jsme kněží z Kveltalas. Přišli jsme, abychom zbavili krajinu té podivné kletby. Jako vždy. Šlechetnost elfů nezná hranic. Všimli jsme si, že ta strašlivá nákaza obklopuje sýpku na druhém konci této vesnice. Už zase začínáme mít docela army. Samozřejmě. Skvělý plán. Jistě. Na co tady sakra střílíte? Ale drtíme ty zatracené kostlivce, pane. Celá ta prokletá vesnice je jimi zamořená. Dobrá. Vaše pomoc se může hodit. Chystáme se zničit sýpku na předměstí. Tak se do toho dáme. Tady už jich pár je. Tady mám teda další jednotku. Což je dělostřelec, ale blbý u něj je, že zraňuje vlastní jednotky, protože má plošný útok i proti vlastním. Takže moc rád nemám, ale vezmu si ho. Je to velká damage. Snažím se tu přemýšlet. Uhněte. Jaina si tady vezme léčebný svitek. Hrozí tu něco. Tak tudy. Tady ještě. Pláš inteligence. Super. Ten dáme na Jainu. Jaina inteligence, jo. To je její základní atribut. Čiže jí to dá víc. Takže Jaino, uhněte. To vypadá zajímavě. Postarám se o to. To vypadá zajímavě. Teď teda tudy. Tady se mrknu. Postarám se o to. Tady nic. Zkusím to. Odhalili nás, mý bratři. Prchejte a pokračujte ve své práci. Omlouvám se, zůstal bych na kus řeči, ale povinnosti mě volají. Ta nestvůra vypadá, jako by byla sešita z několika různých těl. Raději bych ji studoval až potom, co bude mrtvá, jasné? Juj. Postarám se. Seskupte se. Arem. Easy. Samozřejmě. Zničte sýpku a hned. Jasný.
vylíčíme bylinky. Samého otce krále. Tak, zničte sípku. Já tady zničím bylinky. Určitě, pane. Toť asi vše? Není proč se klanět. Co tohle mělo být? A kdo byl ten kouzelník v černém? Řekla bych, že ten muž v hábitu byl nekromancer. Za tou nákazou stojí nepochybně on a jeho posluhovači. Takže by bylo dobré, abychom se po něm poohlédli a položili mu pár otázek v Underhallu. Super, tak to bylo zase hodně rychlý. Takže zase u dalšího dílu. Pohleď. To jsou uctívači, kteří byli s nekromancerem. Co asi dělají v tom dole? To nemáme čas zjišťovat. Na ně! K čertu s těmi vetřelci. Nesmí zhatit plán našeho mistra. Postavíme tady tábor. V okolí se to hemží uctívači démonů a já bych proti něm nerad vyrážel bez zabezpečení stýla. Naprosto souhlasím. Tak, čtvrtý úkol. Máme teda opět vybudovat základnu. Světlo mi dává si. Hádám, že zase na nás někdo bude útočit. Snad ne s obou stran. Já myslím, že jo. No, tak musíme počkat, než oni to tady vybudou, takže se tu jdeme porozhlídnout. Zatím třeba tudy. Snad na nás někdo nezautočí zatím. No, počkej, už je hotov. Tak co to bylo? To je nezvyklé. Světlo mi dává si. Skvělý. To je nějaká paní mrtvá už. Elementála. Za čest a slávu. Že jsou tu nemrtví. Takže to budou naši nepřátelé, hádám. Jo, tak tohle máme. Zase práce. O, postavte první tohle. Nebo víš co? Pojď mi dát stavět ještě farmu. Ano, pane. Není proč se klanět. Jistě. Tak, tady už je území nemrtvých. Tam chodit zatím nebudem. Za čest a slávu. Zabijeme tady murloky. Klasika. Farmany, práda. Zabijeme healera. Jsem hotov. Tak, no. Asi se radši vrátíme a vybudeme základnu první. Kdyby na nás někdo náhodou zautočil, ať nám to tam nerozfláká. Takže dáme tady na dřevo. Tři. Dáme si tady nějaký pěšáky. Víra ve světlo je neochvějná. No. Jsi poslední. Vezmu si Arthase. Do práce. Jainu. Snažím se tu přemýšlet. A healera. A ještě se tu podíváme. Vždy připraven. A jednoho vláka. Zbytek bude hlídat. Hurá, do práce. Hrozí tu něco? Samozřejmě. Tudy se dá projít? Skvělý. Ne, nedá. Za čest a slávu. Jistě. Za čest a slávu. Jistě. Tady se mrknu, tady pak koukám, že kousek je další zlatý důl.